Paní předsedkyně, já budu reagovat na tu předchozí rozpravu. No, mě trochu mrzí ta debata, která se tady vlastně nevede. My klademe otázky, nikdo neodpovídá. Vysvětlení pro diváky, proč je tady ten počet faktických? No ten je tady proto, protože je přihlášeno do debaty 57 řečníků, 57 poslanců, ale všichni víme, že vy jste to ve 12 hodin utnuli. To znamená, že nemají šanci se dostat vůbec ke slovu, že tady je cesta těmi faktickými, jakým způsobem aspoň se vás na něco ptát, aspoň tady něco sdělit, aby vy jste pak neřekli, ale on nám to nikdo předtím neřekl, on nás na to neupozornil, vy jste předtím nevarovali a podobně. Já bych se při té příležitosti bych rozšířil ty otázky, abych se chtěl zeptat i na tu procedurální stránku věci. Jak jste přišli na to, že se hlasuje zrovna dneska ve 12? Jak jsem řekl už ve středu, minule jste to utípli po dvou dnech nebo po jednom dni, teďka po čtyřech. Jakou to má logiku, ty vaše pevné hlasování? Můžete nám to nějak jakoby říct? Protože za mě je to proto, že vy jste se teprve včera a dneska jste včera dohodli a dneska jste to prezentovali na tiskové konferenci, že jste našli dohodu na tom kontroverzním pozměňovacím návrhu o té možnosti zakázat předčasný důchod pro ty náročné profese v té třetí kategorii. A to jste ještě ve středu tuhletu dohodu neměli. Takže vy tady to pevné hlasování děláte ani ne podle počtu těch lidí, ale podle toho, jak vy jste nějak domluveni. Jakou to má vnitřní logiku? To je první dotaz. A druhý dotaz, jak to tedy dopadne, jak kolegové, kteří mají to sociální cítění, a já jim držím palce, jak budou hlasovat právě u tohohle z toho pozměňovacího návrhu kolegy Jakoba a Bendy? Můžete jít na mikrofon a aspoň tady se k tomu nějak přihlásit a ne pak alibisticky to promlčet v lavicích? Děkuju. Děkuji. No, já mám reakci na pana kolegu Navrátila, ale on mě neposlouchá, ale on to stejně ví, tak je to spíš pro diváky, protože on to ví. Tak ještě jednou, byl výborový týden a my projednáváme rozpočet, pane kolego. Rozpočet, pro diváky rozpočet, návrh rozpočtu na rok 2025, takže odpoledne jednal rozpočtový výbor, výbor pro evropské záležitosti, výbor pro mediální záležitosti, výbor pro vědu, vzdělání, kulturu a mládež, výbor pro zdravotnictví, výbor pro životní prostředí. Ty všechny měly kapitoly rozpočtu. Vy jste věděli, že to veto dáme, jak politicky, tak i z toho přece důvodu. Teď vy jste to přece dopředu věděli. Protože vy byste hodili přes palbu jednání o rozpočtu, tam jsou nějaké lhůty, to fakt nemůžete myslet vážně. Tak vy to víte, ale diváci to nevědí, tak jim to tady říkám. Vy jste měli dohodu politickou, že v pátek to hlasování bude v 11 nebo ve 12 bez ohledu na to, jestli budeme jednat ve středu odpoledne nebo ne. Prosím, aspoň nehrajeme tady to divadlo, dejte prostor kolegům, aby nám odpovídali na ty věcné otázky a neblbněte. Děkuji za slovo, já budu v rychlosti reagovat na ctěného kolegu Skopečka vaším prostřednictvím. Za prvé, když vždycky řeknete, co jsme my dělali v těch 8 letech, tak tam připomeňte, že 4 roky tam bylo KDU. Já rozumím, že vy se vždycky navzájem KDU i ODS obstřelujete přes ANO. Takže KDU vyčítá ANO zrušení superhrubé mzdy a vždycky u toho zapomene říct, že proto hlasovala ODS. ODS připomene 8 let vlády ANO a vždycky u toho zapomene připomenout, že tam bylo KDU ČSL. Tak takhle se ty věci mají. Takže prostě tak to řekněte i svým kolegům, oni tady sedí, vy jste tam ty 4 roky byli a teprve ty 4 roky poslední jste tam nebyli. Jo, takže takhle je to potřeba. To je jedna poznámka. Poznámka číslo 2. Pokud jde o nějaké vývoj názoru, změny názoru, to mně přijde celkem odvážné zrovna v tomhle tom tématu. Před rokem a půl, skoro před 2 lety, v prosinci 2022 premiér této země řekl, že nebudete zvyšovat věk odchodu do důchodu v několika médiích. Opakovaně to sdělil. Když vy dobře víte, co bude za 30 let, tak jste zklamali, protože nevíte, co bude za 2 roky, protože vy jste za 2 roky změnili tohleto základní stanovisko. Premiér řekl, že nebude v tomto volebním období zvyšovat věk odchodu do důchodu. Mě nevěří, já mu vytisknu ten monitoring, kdy to opakovaně sdělil. Co se změnilo od prosince 2022? Jak vám můžou lidé věřit, že vy víte, co bude za 30 let, když nevíte, co bude příští rok, když měníte takhle názory? Poslední poznámka, pokud jde o ty výdaje
na ten důchodový systém, čímž nehájím, že je tam potřeba udělat nějaké změny, ale tak ty výdaje na důchodový systém je u nás pod průměrem Evropské unie a v momentě, kdy nastartujete ekonomický růst, což byl tuším rok 2019, tak byl ten účet v přebytku i přes to strašení. Jo? Tak je potřeba se opravdu na ta čísla podívat globálně. Děkuju.